Dámy a pánové, zdravím vás, dám u dnešního videa. Ne, nejsem s touto krásnou tigrohonou košilí Agrailus. Jsem to pořád já, váš starý dobrý Susfuska, který tady momentálně cháluje palečinku, ještě než se mu načte tady hra. Každopádně já vás vítám u dnešního videa, jsem moc rád, že jste klikli na toto video, doufám, že se ho patřičně užijete. My jsme skončili tam, kde jsme skončili. Každopádně já jsem tady měl tu hru rozehranou někam až trošičku dál, ale omylem jsem si smazal záběry z webky a nechci vám to tady dávat bez webky, tak to natočím znova, stejně už si nepamatuju vůbec, co se tam dělo, protože už je to sakra dávno, to už je před 2 měsíce snad, co jsem to natáčel, takže takže já si to tady načtu chvilku před to, než kde jsme skončili v minulém partu. My jsme skončili potom vlastně s tou jednookou kočandou, tu si pamatuju, to byla moc pěkná. No ale chviličku předtím, protože já jsem tady ještě objevil nějaký, nevím, jestli se tomu dá říct secret, nebo co to je, ještě jsem na to pořádně nekoukal. Takže tam se dneska podíváme a potom až teprve budeme pokračovat tam, kde jsme vlastně v minulém partu pro vás skončili. Děkuji za pochopení, to je zaznamenání všechno a my se teda jdeme vrhnout na ten pořádný masitej gameplay, kde budeme vraždit. A teď mi došlo, že mám mikrofon tamhle, takže kdo ví, jak se mě doteď slyšeli. Doufám, že dobře. OK, já tady teda na tuto uloženou pozici mám v bodě, kde jsme vyvolali tam ty olejový nebo benzínový, nevím tohle, co to je, benzín asi úplně ne, ropu, ropný obludy nějaký, co jsme tady vyvolali. A teďkon vlastně, kdybych jel rovně po tyhle cestě, tak dojedeme, bude tam ta brána, mě to veme ten skuter, potom půjdu z kopce dolů, tam budou nějaký fighty po cestě a dojdeme k té jednooký kočandě. Ale já jsem tady trošičku slídil, jsem k tomu v podstatě přišel jak slepý k houslím, dá se říct, protože jsem si řekl, hele, nasrat, co takhle, tudy po cestě, a prostě jsem jel tady po cestičce. Tak teda jedem, každopádně my jdeme pokračovat a já vám ukázat tu krásnou cestičku, ale já mezi tím, co jsem tady hledal tam tu cestičku, jsem tady našel ještě jinou cestičku, takže jsem zase někde úplně nemám takový pocit, vůbec nevím teďkon. No ale důležité je, že je jdeme rozkopat. Já se tady jako prvně postarám o tohoto, o tyhle si snipery svojí brokovnici, protože moje brokovnice zajízdí mnohem přesnější než jejich sniperku, když oni stojí na místě, to je přeci logické, jsme v Sirius Samovi. Já nemůžu střílet z granátometu, když jedu na skútru, OK, dobře, neumí to přehodit asi z nějakého důvodu, nevím, tak ten strom mě dobře pokryl, ten strom je chábr největší, viděli jste, jak mě pokryl, už je po něm, není po něm. Ale hele, já si na to sesednu a jdu na ně, no normálně takhle, jeden je down, druhý je down, třetí down. Co ty s tím shieldem? Vole, blbej, hloupej, dobrý, mám ho na 2 granáty, je po něm. Tady mám ještě jedno. Dobrý, mám ho, já jsem myslel, jestli je mezi těma chapadlama jsem tam. O můj bože, takový old school ohraničení toho místa, kam nemůžete, tam bouchnem prostě, když půjdeme na minové pole, že? A co my tady máme? Toto bude nějaká secret area, která... my tady máme puzzle. Takže my potřebujeme voca šťávu dostat. Sem. Máme jedno. Já jsem úplně puzzle master. Nice, máme další. Takže teď konučám tyhle si dvě. Otočíme sem. Takhle asi ne. Teď stačí, když to napojím zase sem. O můj bože! Počkat, to neteče sem, kurva. O můj bože, už jsem na to přišel. Jo, prdele, já jsem genius. Co jsem na to dostal? Jednoho sviňáka na zabití? Jau, já jsem to chtěl zabít. Když to z něj vylítlo, ale to se mi nepovedlo. On střílí nějak moc, ne? Pane bože, jsem zapomněl, že střílí tolik raket, já jsem myslel, že bude střílet pomaličku. Já jsem odemknul tohle. Jo, jasně, jejich zbrojnici. O můj bože. A co je tohle? Nějaký klíček? 1 ze 3. Takže tady je víc těchto základ... Jasně, tady je víc těchto základen a já když je všechny projdu, tak potom odemknu ten kufřík, co jsem v minulém partu nevěděl, jak odemknout. O můj bože, jdu hledat další základny. Tady byla někde druhá, tamhle, že jo? Že je to tam? To on čo? Ne, tady bude zabrikádovaný.
A to jsou itemy. Okay. This is kind of spooky. Kozo se to dostal zase. Jaká vesnice nějakých vrahů. Is anybody there? Help me, please. I was playing on the lake and scary monsters appeared. I ran here, but I can't get out. I lost the key outside in my sleep and my teddy bear. Can you find them, please? Okay. I'll get back to you in a minute. Just don't be scared, all right? Což tam je nějaká holčička? To je nějaká holčička, která ztratila medvídka. A hrála si na jezeře a tam přišli příšery, tak utekla. A teď jdem najít medvídka. Oka, dobrý vedlejšák, random jsme tady našli, ty vole. Ještě, že jsem to tady šel prý. To je to fakt strašidelný, ale. A mumie samozřejmě, jak jinak. Je to strašidelný, tak proč mi nevylezli mumie. Ej ty, to. Tak to ne, ty ježišmarja. Hej, vy fréři. A máme tady tyhle si borce. Máme tady tyhle si netopíry. Co asi na vás vezmu? Já na vás vezmu asi spíš. Ten granátomet. Ježišmarja, se zasekl ten plot. Tak ranujeme ještě trošičku do zádic. Jdem to trošičku stáhnout. Tady je to docela ostrý. Dobrý vyborci. Vy jste na mě zase poslali ty duchy, ty úplně nenávidím. Tohle co prostě jak vám vlítne do toho obličeje, to je tak nepříjemný. Ty zdechni, clear si. Rakváře nějaký tady vůbec nepotřebuji a já si jdu rozdat dvouhlavňovkou s těma malejma šmejdama mumijskýma. Ty jsou tak silný naštěstí, to jsou docela slaboší, že to už máme ozkoušené. Ty jsme tady teď poměrně dlouho neměli. No minimálně ne v takovémhle poměrně hojným počtu. Teď se nám tady po delší době teda ukázali, tak jsme samozřejmě vylikvidovali. Proč to tady tak červená, vidíte to, jak sem přicházím? Já jsem tak rád, že jsem tohle našel. A úplně random, že? Tak co mi vyleze teďkon? Pojďte, čekám nějaký ultrafight. To je dobrá hudba. Vemte si, že oni kvůli takovýhle secret lokaci, nebo jako secret, vedlejší lokaci, udělali takovou fajnou muzičku. Nazdar! Pojďte k táčkovi! Vás jsem taky dlouho neviděl, vy zelený bestie. Jen pojďte, ježiš, ale vás je hodně. Teď ho já jsem čekal, že ho ten bík teda rozrazí, já mu dal hlavičku, dobré a já myslím vás vystřelím granátíka, co je na to? To se vám líbí, že? Op! Ohoho. A teď je tady důr... Pojďte! Mám tady osedlaného svého velkého bíčka a může všechny zbít svým bíkem. Jedno pár s někým jedno svrdím, skvěl někdo z vás ví který. Pokud to někdo neví, tak jděte se zahrabat, protože... A tohle by měl vědět snad každej, ne? Ťapi, seberu si to. A já se jdu rychle teďkon teda přesunout dopředu. Tam nahoře máme nějakou secret věcičku, nějaký gadgetík, nevím co tam je teda. Možná Rage Serum, nevidím to, to nepoznám takhle na dálku. My teda běžíme dál. Oh yeah. Jo, to je to jezero! To je to jezero, jak nám říkala, že ji tady vidí. O, oh, tady to kolo už je. Koukněte a tak Tokyo Drifty. Tak, on umřel, a co pak tady máme? Soňky o medvídko! Proč? Ona jako rybařila. Ježiš! To jsem nechtěl jít. Já jsem nechtěl do toho jezera. A tak když jsem... Oh, já jsem umřel. Tak počkat, já než půjdu tam. Třeba tam bude nějaký secretík. Víte, jak Sirius sama takovýhle pochybný místa? Tak pojď mi. A? Byla tady ta ryba. Tyve, tam něco musí být, když tam byla ta ryba. Jestli tam něco je, tak vám to ukážu. Za chviličku, ou. Jasně, černá magie samé. A clearsové! To sedí k černý magii, když to jsou clearsové. Pojďte sem, vy kostrouní.
ale tak takovouhle are... Ježiš, já zapomněl, že kloužou. To není tak jednoduchý sem teďkon vyhýbat, když tady jezdím, ale oni taky docela jezdí. A my jsme uměli tak jako trošičku potom zarazit. Mi přijde. Líp než já teda aspoň. Takže pro ně je tady výhoda. Tím jak mají ty kosti, takže ho zarazej to do sněhu, do ledu. A mají to jako takový ty horolezecký klik, který oni používají horolezci při tom, když lezou na takovýhle zmrzlý srajdy, nebo celkově to nepoužívají jenom horolezci, ale prostě když se pohybuje někdo na ledu, v ledu, u ledu a tak, tak to používají, aby se vlastně mohli zaseknout a neklouzeli na tom jak ty díti a nespadli potom třeba do nějaký skuliny nebo tak něco. Najsovní arena teda tohle, to najsovní. Ještě někdo? Jajíš. Krásně se nám tady spawnuly věci uprostřed, tyjo, tak to je docela old school tohle z toho. To se mi líbí, ježiš, netopíři, já tam viděl ty netopíry. Drákulovy jednotky už přicházejí. Tak to nebyly? A byly. Byly. Já se potřebuji zbavit tělen z těch, co mi tady posílají ty plamínky. Vlastíku plamínku se tady potřebuji zbavit, protože ty mě tady nedělají úplně dobrotu. Nazar, vy břídlové. Tak ale, same. Já vím, že jsi zmrzlej, že to tady klouže, jsi v pohybu, jsi vystresovaný z černý magie, ale mohl by se strefovat trošičku líp teda. Pic, jedna rána, druhá rána, tři, já mám už to, nemám. Já jsem si nebyl jistý, já už jsem hrál před tak dlouhou dobu, že jsem nevěděl, jestli jsem dostal ten zlepšovák na tu zbraň, na ten raketomet, jak se potom, že on nám tady vylítne těch několik raket. Zaměří si to na ně krásně, ale já jsem dostal jenom raketomet vlastně. Oh yes, tady zvuky, to mám rád. Tak a co teď? To bude ta lítající svině. Mně to bylo úplně jasný, že to bude ono. Mně to bylo úplně jasný. Objeví se tady žena, samozřejmě. Sám si nemůže dovolit nějakou svoji poznámku. To je už klasička. A naštěstí tady nejsou tak OP, jako byli ve trojce, tam to byl fakt takový mini bosík. Takový marauder, trošičku z Eternálu, to byl ve trojce. Ale tady je to relativně v pohodě. Tady oni nemají ty své šildy, takže dobrý. Tak, holčičko. Hello, where are you? Little creepy girl. Found your toys. Thank you. That was hauntingly beautiful. To, já jsem ji přijel s medvídka, ona mi dala tři insta healy. To nice. A ještě tady mám nějakou bedničku. Cíkra. To jo, jaký spíry! Tak tohle co byl asi nejlepší secret zatím, co jsme tady jako měli. To mám jako najetý kiláky, najetý metry, já s tím můžu ujet jeden kilák a pak se mi to asi zničí. Ty kráso! No tak to jo, tak to počkat, já si loadnu hru, tohle co to já teď nebudu používat, to potom někdy určitě využijem. To bude pecička, panečku. Až bude nějaký pořádný příval nemáků, tak to bude hodně dobrý. Já jdu teďko najít další teda dvě ty základny, které mi zbývají. Tam budou zase takovýhle puzzle nějaký dementní určitě. Takže najdu další dvě ještě základny a budeme mít klíčky na otevření toho kufříku. Doufám, že tam bude něco podobně dobrýho. Počkej, hele, tam... Já jsem tady něco vynechal. Tak možná věděl víc. Pohřešovaná malá holčička, 10 až 12 let. Tak jsme ji asi našli. Mrtvou. To je docela creepy. Takže ona tam byla... Ty vole, úplně, vemte si ten příběh, že ona tam prostě byla u toho jezírka. A my se tam spawnuli ty příšery, tam sejmuli. A teď její duch tam plakal. A my jsme jí přinesli ten... jejího medvídka, tak nás odměnila a mohla v klidu umřít. Nebo jako v klidu její duše mohla odcestovat, o můj bože. Vasíc das? Tři armory ve skleníku? Tomu za to stavění asi ani nestálo, ale tak co? A další základna!
Tohle je původně ta základna, ne, na kterou... Ne, to taky není ona, nebo jo? Já už nevím, já už jsem tak zmatený ze všeho. Já už jsem tady v té hře tak zmatený ze všeho, že už nevím, co je co. Co není. Tak, tebe ustřílím svýma kačkem. Počkat, na co jedním? Však mám dvě! A počkat, to jsem nechtěl. Počkej, kámo, bráško, já chtěl dva kalachy na tebe, ne dvě brokovnice. Jsem se překlep. Tak a ví, kdo mě chce tady, kdo má v plánu mě tady zastavovat, tak tomu budu muset tady nějak jako rozumně domluvit. Kde ty? Nahoře ty? Tak nahoře už ne ty. A to vypadá na všechny. Ještě je reakční hudba. A tamhle ještě. Teď už by to mělo být na všichni. A jo, je to taky ta základná. Tak, jdeme vyřešit další puzzlík. Ale tenhle je jednodušší teda. Tenhle byl o poznání jednodušší. Dobrý, máme třetí, druhý klíček. Tak ještě jeden. A co jsme to dostali? Takt. Aha, tohle z toho, když s tím někam namířím, že ho ťuknu tam, tak tam to vybombarduje. Dobrý věci se tady dají najít. Hodně dobrý. Tak jo, já si vemu svůj skútr zpátky, ať se tady pohybeme. Opět nějak jako trošičku mobilně. A jdu najít teda poslední základnu, kde najdeme poslední klíček od toho kufříku. Poslední základna by měla být, když pojedu tudy po té cestě, po které jsem původně měl jet. Teď se nejsem úplně jistý, jestli tohle je ona, ale asi jo, protože tady jsou všude ty ropné stanice. Jo, a když pojedu tudy a tam zahnu vlastně doleva, to bylo, kde jsem původně mě napadlo vůbec jako odbočit z té svojí hlavní cesty, tak tam bych měl dojet k té poslední základně. Tak uvidíme, protože tady, že jo, mě napadlo místo toho jet rovně, tak mě napadlo zabočit takhle sem. A tady by ta po levý straně, tuším, měla být ta poslední základna. To já doufám, že mi nedochází benzín. Slyšte, co dělá za zvuky? Nezní to úplně lákavě. A nebo tuhle už jsem vybombil. Ne, tu jsem ještě nevybombil. Tu jsem ještě nevybombil. Ježiš, proč stojím? Já nechci stát, jeď! Jeď, ty nás chtějí zabít tím, že bouchnou. Kamikadze. Tak já musím vystoupit, já jsem se tam zasek v tom chapadle. To byla taková nečekaná situace, že jsem... Že mě to chytlo, podle mě se to tam nastrčilo, aby mě to chytlo a zabilo. Proč jsem spadnul do týdencí břečky, fuj, to je sajrajt. Bože, budu smrdět celý. Nechutný. Nechutný. Zemří. Drone. Dobré. A tady bude poslední puzzle, že? Přesně tak. Easy. Oh my god, další ty gadgety a k tomu samozřejmě klíček. Takže samo mamka chtěla, aby byl instalatér. Nice. Tak jo, to by mělo být teda, to by mělo být teda všechny základny, aspoň podle klíčů bych to tak bral. Nevím, proč by tady byly jako nějaký jiný, když by tam nebyly už ty klíčky. Tak my teda jdeme tady konečně otevřít ten záhadný kuřík. Jdem na to. Bože. Super, máme tady další fetík. Takže si přidáme další nějakou abilitku, no bomba. Já bych tady šel asi po tomhle s tom, protože já chci vědět, jaký to bude, když budeme moct brát prostě itemy a používat je. Tak jo, to bude asi z dnešního dílu teda všechno, nahrávám 34 minutek, ale předpokládám, že to bude o něco kratší. Tuhle část, kde jsme byli u té ruský jednooký krasavice, tu já si teď sice projdu, ale vy už máte, že jo, z minulého partu. A tam teda u toho kostelíku budeme v příštím díle pokračovat. Já jsem moc rád, že jste se dívali. Doufám, že jste si video užili. A jukněte na můj TikTok. I vy, co nekoukáte na TikTok, jukněte na TikTok. Radigast Official, protože tam dávám skvělý pivní videjka. Takže koukněte tam, koukněte i na druhý kanál, kde točím neherní videa. Však to znáte, like, odběr, děkuji moc. Mějte se krásně a zatím zdar.